Zdravím, já jsem Medojet a tohle je základní balík pro druida, složený z karet, který dostanete, když máte druida na levelu 10. Takže tady máte manovou křivku. Je to spíš takovej late gameovější balík, až okolo 4. kola začínáte něco pořádně dělat, no. Takže se koukneme na decklist. Zonlo many je tedy Innervate, 2 mana krystaly na tohle kolo, abyste mohli zahrát ty vaše late gameové kreatury o něco dřív. Za jednu manu je tady klo, plus 2 útok pro vašeho hrdinu a plus 2 armor. Nepoužívejte to na útečení do hrdinů nepřátelských. Používejte to na to, abyste se zbavili jejich kreatur nebo minionů. Za 2 many Mark of the Wild, plus 2 a taunt pro vašeho miniona. Výborný na začátku, protože jako druid většinou na začátku potřebujete nějaký taunt a tohle udělá i s takový relativně neužitečný, z relativně neužitečného miniona celkem silný taunt. Za 2 many Wild Grow dávám prázdný mana krystal, čili když to zahrajete ve druhém kole, příští kolo, místo 3 krystalů budete mít 4. Je to karta, co je fakt potřeba v late gameovém balíku. Acetic Swampus zničí nepřítelovi zbraň. Jinak ve druhém kole, proč ho nezahrát, pokud teda nehrajete proti někomu, kdo bude mít zbraně určitě, jako je třeba Warrior. Za 2 many Novas. Promiňte. Za 2 many Novis Engineer. Battlecry je líznutí karty. Ale věc je tu kvůli tempu, že jo, když vy ve druhém kole zahrajete Novis Engineera, tak si líznete kartu, váš oponent bude muset pravděpodobně použít svoji schopnost, tím pádem nebude nic hrát a tím pádem vy z toho máte výhodu, protože vy se pokoušíte dostat do toho late gameu, kde se tenhle balík opravdu rozjíždí. Za 3 many je tady Healing Touch, který vám vyléčí 8 životů. Je tady kvůli tomu, že vy v late gameu pravděpodobně budete mít docela problém, budete se sotva držet naživu a tohle vám pomůže se z toho tak nějak dostat. Za tři krystaly je tady Shattered Sun Cleric, plus jedna nějakému vašemu minionovi, navíc na osobě je to 3-2. Dobrá věc, za 4 krystaly je tady Swipe, 4 damage do jednoho, do nějaký nepřátelský jednotky a jeden do všech ostatních. Můžete ho použít na doražení hrdinů nebo na hromadné zničení všeho, co mají před sebou na stole. Za 4 many krystaly, mana krystaly, je tady Chillwind Yeti, 4-5, silná dobrá karta, v každém základním balíku nejspíš musí být. No Mission Venter za 4 many 2-4, líznete kartu. Podobný případ jako u Novis Engineera, až na to, že tohle je o něco lepší tak nějak tělo k té schopnosti. Za 4 many Sengine Shieldmaster, nějaký taunt do začátku. Za 6 krystalů je tady Starfire, 5 damage a card draw. Slušná karta, můžete s ní zabít nějaký miniony nebo dorazit oponenta. Za 6 krystalů Boulder Fist Ogre. Jedna z vašich late gameových tak nějak hrozeb. A za 8 Iron Bark Protector. Hodně, hodně silná věc. Takže váš cíl s tímhle balíkem je přežít ten early game, abyste v late gameu potom mohli vytáhnout na stůl vaše silné karty a s nima rozjet oponenta během pár kol. Pokud jim teda nedá nějaký polymorf nebo něco takového. Nicméně tohle je začáteční balík, takže co se dá dělat jinýho, než doufat, že to bude fungovat, že jo? Jiný karty prostě nejsou k dispozici. Výborně. Warlock. Varloka vidím teda upřímně snad poprvé. Klo je dobrý a Mark of the Wild a Boulder Fist Ogra.
To není vůbec špatný, to je skoro až dobrý. Kdyby se nám ještě hodil Innervate, ne? Ne? O, oh, výborně, taky dobrý. No, v prvním kole nebudete vykládat nic, máme klo, nebudeme do něj hloupě útočit, počkáme si, až vyloží nějakýho miniona, kterýho s tím můžeme zabít. Jako třeba tadyhle z Voidwalkera. I když ten nám vlastně nějak moc nevadí, takže... Když se budeme chtít pomocí tady klávu zbavit příští kolo, můžem. Když nebudem, tak ho tam necháme. A mi upřímně ze začátku docela jedno, kolik tady má minionů. Další taunt. Je ty. Z 3 many. Zabiju mu ten silnější taunt, protože... A dám si jeden armor. Pak jsem zahrát úze, možná je chyba, že jsem ho nezahrál, protože Warlock nemá žádný zbraně. Demolisher. To není úplně příjemný. A možná budu zvažovat, že bych ho swipenul. No, nebo můžu prostě zahrát jedyho. Oh. No, vzhledem k tomu, že jsme ve čtvrtém kole, tak se dá říct, že jsme docela v klidu. Drain life, a teď to zabije... Voidwalkerem, ne? Jistěže ano. No, to nám nějak moc nevadí, vlastně nám to spíš vyhovuje. Vyplejtval na něj totiž... dvě karty. Sorry about that. Za 5 minut to není nic, takže nechť je to další jety. Až se zase trefí ten Demolisher. Ty vole. Random enemy, proč to nikdy netrefí mě? No. Dobře, takže v takovém případě já asi swipenu Demolishera a pak pomocí svého hero skillu zabiju tadyhle z Grunta. A výborně, tak teď už je to jistý, že swipenu Demolishera. Tak. Jam. No. A vzhůru k vítězství. Vedeme na životy, na kartě je to docela vyrovnaný. No. Vy vidíte sami, že od toho čtvrtýho kola už si dokážeme s lecčím poradit, ale nesmíte nechat toho protivníka úplně prostě tady nahromadit tisíce takových, přesně tohle. Kdyby si mi hodil další swipe, to by byla nádhera. A no, vydá vlastně, to není vůbec špatný. Já jsem to stejně už měl v ruce. Tohle je... 2, 4, 5, takže já můžu přivědat ještě. Tak. A v tomhle balíku je fakt důležitější ten board control, ale mě vlastně nevadí. Já se teď cítím v takový silnější pozici, takže půjdu přímo po jeho ksichtu a nebudu se vůbec zabývat tady těma murlokama, jinak se rozbiju o můj taunt. Možná je to chyba, ale... No tohle tady máme Starfire.
Proto je tahle karta špatná. Kdyby to byla 6-5, tak já do ní můžu dát jako Starfire, ale potom do ní stejně ještě musím naběhnout a nechat si dát 5 damage, nebo do ní poslat nějakou kreaturu. Ale takhle... Takhle to prostě není nic moc. No, co budeš dělat teď? Co dělat musíš, ne? Hej! No jo. A běhni tam s nima se všema. Jak se mi to líbí. O, na ten poslední hit to musíš dát Mortal Coil. On je vybíravej. No, dobrý, ne? Nebo dáš mi jeden damage? To je ono. Oho, to teda nevím, co s tím teď budu dělat. Takže tohle je jasný, Starfire, tohle je jasný. Tak, tak, tak. 12 životů. Příští kolo dostane za 8, takže mu zbývají 4 plus 5. To je výhra. Takže pokud teďko nezahraje nějaký taunt, nebo nezabije jednu z mých kreatur, tak jsem vyhrál. Pokud to udělá, tak to ještě pár kol potrvá, ale... Tak jo. Takže další cíl na Starfire. O, coin. Shadow Bolt. Každopádně mám prostě o tolik víc karet, že už se nějak moc nebojím. Tady v té hře... Tady v té hře už se nějak moc prostě nebojím. Vážně? Asi ús. No. Je hodně důležitý mít prostě víc karet než váš oponent a vzhledem k tomu, že my teďkon máme board control, card advantage, life advantage, prostě máme víc životů, víc karet, lepší věci na stole. Už vážně moc nevidím, jak by se z toho mohl dostat. O bože, footman! To je dost zničující. Nejsem si úplně jistý, co s tím budu dělat. Další healing touch. To není úplně věc, kterou bych teďkon chtěl. Wild Grow. Mimochodem, když zahrajete Wild Grow a máte 10 mana krystalů, já vám to ukážu, dostanete card draw. To je ono, to je věc, která se mi líbí. Tak, jak to uděláme teď? Klo. Footman jde dolů. A pro nás je důležitý hlavně mít board control. Když vám to připadá, jako že se s ním jenom hraju, že jsem mohl zkusit na jeden život. Ale takhle to prostě tenhle balík dělá. Že by se vzdával? Tak se nevzdá. Je sice silný, ale si tomu teď nedáš to, což nemůžeš, protože jsi warlock. 7 damage, to máme přímo na stole, nemusíme se vůbec zabývat s žádným sraním. Takže, tohle by byl základní balíček pro druida. Nemá úplně nejhorší winrate, ten balíček pro mage je asi silnější, ale to je způsobený už tou samopodstatou toho klasu, protože druid je prostě late gameovější a na to jsou potřeba dražší karty. Nicméně, pokud chcete začínat s druidem, tak asi hold musíte hrát s tímhle. Není to úplně špatný, určitě je tady způsob, jak tenhle balík vylepšit. Já vám dám jeden rychlej tip ohledně toho. Pokud chcete vylepšit tenhle ten balík, tak první věc vrat, abych to řekl s nějakým hrozným přízvukem. Super karta a potom tadyhle Druid of the Claw, taky výborná karta.
Je jich tady určitě víc, Ancient of Lore, Ancient of War, Nourish, Starfall, Keeper of the Grove, to všechno jsou dost silné karty. Ale tohle to není nějak moc drahý, to je 40 dustů a 40 dustů, jinak tady už máte 100, 100, 400 a 400. Takže za 40 dustů, čili dohromady, to máte kolik, 80 za 260 dustů. Za 160 dustů z tohle balíku uděláte o hodně lepší balík pomocí dvou karet. Jo, proto vám tady k tomu dávám tenhle tip, který u jiných balíků asi dávat nebudu. Nicméně to je pro dnešek všechno, díky za sledování a někdy příště.